Tak dobré ráno, nám tady mluví nějaké příšerky. Dneska je úterý. Já jsem si volala na endokrinologii, jak dopadly moje výsledky a prý mám snížit dávku prášku. Tak mi to přijde strašně divný, já jsem spíš měla pocit, že je potřeba navýšit. Kromě toho, teda abych se vám přiznala, tak jsem ji nějakou dobu vůbec nebrala, protože mi po nich bylo zlé ráno. Nejsem v tom teda, to jsem si úplně jistá, ale prostě mi po nich bylo zlé jednu dobu. Ono je totiž, jakoby ty léky na štítnou žlázu berete na lačno a až za půl hodiny můžete jíst, takže jsem mi nějakou chvilku nebrala. Ono to stejně tak jako ve výsledku vychází, ale mně přijde, že když si dám ten prášek, teď už teda ne. Ono to tak jakoby stejně vychází, protože já než se dostanu k jídlu, než prostě obstarám děti a tak je to stejně minimálně půl hodina. Ale ono, když si dáte ty prášky, tak mě po nich občas jako bývá zle a ty půl hodiny na lačno je pro mě občas peklo. Nevím, čím to je. No, každopádně mám tu dávku teda jako ještě snížit, tak já nevím. Je to přes zvláštní, ale tak oka. No a nevím, co jsem chtěla říct. No, teď se jdu nasnídat. Jo, vím, co jsem chtěla říct. Včera jsem měla takový trošku stresový den, prostě jsme něco řešili, to tady nebudu vyloženě rozebírat. Prostě takový jako trošku nervy, stres a šla jsem se projít, protože to mi jako pomáhá úplně nejvíc, protože jsme šli s dětma na dlouhou procházku. Já ani nevím, jako mě by schválně zajímalo, jak dlouhá procházka to je, ale vím, že to nebylo jako vyloženě nějak náročný. Ani jsme nešli nějak rychlochůzí, jediný co, jakoby, tak jsem se pak rozhodla zkrátit si to už nakonec trošku přes lávku. A samozřejmě tahat ten kočárek přes lávku. No, nebylo to úplně ideální, jednu chvilku jsem myslela, že mi tam sjede, takže jsem prostě to táhla, hodně jsem ten kočárek jako dív nenesla a pak tam byl ještě takový hodně prudký kopec, do kterého jsem musela s tím kočárkem vyjet. Já jsem se dneska zbudila s šílenou bolestí jízvy, bolí mě to strašně. Každopádně paní doktorka mi to kontrolovala a říká, že to je dobrý. Ono teda do půl roku po císaři byste neměli nějak cvičit, úplně to nějak vyloženě zatěžovat. Vím, že jsou nějaký lehký cviky, já už jsem chtěla trošku na něco najet, že jo, přece jenom nechci vypadat takhle. Ale včera teda jsem zjistila, že to asi úplně nebude ono. Bolí to strašně a jsem jako měla takovou myšlenku, jestli nepojedu na kontrolu. Strašně divně to bolí, tak to jako svým způsobem i řeže, prostě, no, fakt mě to bolí, takže nemám na nic náladu a bolí mě to, když sedím, když chodím, potřebuji uklízet normálně, potřebuji prostě fungovat, potřebuji jít prát, potřebuji převít z postele, což mě stejně nemine, takže prostě fungovat musím, ale teda bolí to šíleně. Jdu se pát na internet, jestli s tím má někdo nějakou zkušenost, jestli mám nějak jako pláštit, jestli jsem si mohla něco udělat, protože to bolí dost, ale ještě si do sebe hodím paralel a budeme fungovat dál. Takže ale chtěla jsem vám říct, že když máte po císaři, tak to nepřeceňujte a i když máte pocit, že můžete, což já jsem měla vlastně pocit od začátku svým způsobem, tak to tělo asi ví, co potřebuje a ten půl rok je tak jako ideální. Tak já jsem tady v procesu malování, protože jdeme se samíkem k doktorovi a říkala jsem si, že je nejvhodnější chvíle vám jakoby něco natočit, protože prostě jsem na to neměla absolutně jako čas tenhle týden, respektive ono nebylo úplně jakoby co točit, ale nějaké jako novinky, nejsou to novinky, ale nějaké aktuality jako u nás máme, respektive u sebe. Nevím, to jsem vám asi říkala, že tu štítnou žlázu ty prášky mi nenavýšily. Naopak jsme dávku snížili, což jako jak jsem na to čuměla, no prostě nerozumím, nechápu absolutně, cítila jsem se, nebo stále se jako cítím strašně unaveně. Jasně, teď si někdo může říkat, pane bože, nemáš 2 malé děti, jedno, prostě co ještě mnozí stává, tak respektive ano, jsem k nám začala zase v noci stávat, teď už teda byly poslední 2 noci zase začal, předtím 2 noci klidný, tak já nevím, co on si jede za etapy.
To prostě, to si ani nemůžu nikam zapsat, že on spal první noc, protože ono se to zase za 2 dny změní, takže jednu dobu už spal fakt jako celou noc, už to bylo super, protože šli spolu do pokojíčku a pak se to zase prostě nějak, ne že otočilo, ale pak se budil v 5 ráno, teď se budí prostě, že chce dudil, že mu vypadl. No, tak já nevím, je to takový nějaký jako období, takže jasně může si plno lidí říct, pane bože, co čekáš, jako, že nebudeš unavená, když máš 2 malé děti a ještě prostě děláme tady a to. Ale ano, čekám, že nebudu unavená takovým stylem, jakým jsem unavená, protože já jsem vždycky měla energie na rozdávání a mě to zase tak neubíjí, jako v noci vstávat. Jakoby, chápem se, byla bych ráda, kdyby spal celou noc, ale prostě kdy je to, jak to je a mě to zase jako tak neubíjí v noci k němu vstat, takže čekala bych jakože budu trošičku víc vyspala, ale musím teda říct, že rozhodla jsem se, jestli něco udělám sama. První věc, že jsem si jako našla, hodně mi sedí nedostatek jako hořčíku na mě, takže mám doma ještě hořčík z těhotenství, ten Magnosol, takže jsem ho začala používat. Je to tak 3 dny, takže jako změny podle mě ještě nedokážu jako určit. A co dále je to, že já se tady vykecávám a já už bych taky jako mohla trošku pohnout, ale další věc je to, že podle mě, prostě musím zajít za nějaký testy, mám i taky jako nedostatek železa, to mám jako pocit. A já jsem to totiž měla vždycky, takže si myslím, že jsem se toho jako zase tak jednoduše nezbavila. Každopádně, jak jsem se s tím rozhodla něco udělat, nebo takhle, nebylo to jenom o tom s tím něco udělat, bylo to i jako o mně a o mojí hlavě a o tom, že jsem se fakt cítila už špatně a nešťastná. Já jsem o tom psala jako na Instagramu, ale vyloženě váhu jsem nikdy nezmiňovala. Je to takový bod, co prostě nechci zmínit, protože nechci, aby jakoby lidi věděli moji slabou stránku, nebo jak to mám říct, prostě nechci, aby ostatní jakoby věděli, co mě trápí, aby prostě se do mě nemohli navážet skrz to, ale myslím si, že už jsem jako ve fázi, kdy i pokud mi někdo jako něco řekne na moji váhu, což se stává jako i v běžném životě, tak už se nějak dokážu jako ohradit, takže o tom s váma můžu mluvit. Když se mě zeptáte na slabé stránky, já vám nikdy neřeknu prostě, nebo co se mi na mě nelíbí, já vám nikdy neřeknu váhu, i když to je to největší, co se mi na mě nelíbí. Ale prostě, jak říkám, nechci, aby to ostatní věděli, že mě to trápí. Prostě všechny přesvědčuju o tom, že mě to netrápí, aby právě se do mě nemohli jako navážet, a mě to zraňovalo. Každopádně, já teda upřímně, to jsem vám říkala, cítím, že jízva není úplně OK, ale i přesto prostě já se cítím tak zle, že jsem se do toho už musela pustit, takže doufám, že jsem neudělala nic velmi špatně. Ale prostě jsem se pustila do toho, že jsem začala cvičit. Začala jsem cvičit, první den jsme šli na dlouhou procházku, dneska je to vlastně 4. den, co jsem začala cvičit. Já vím, málo, ale prostě víte co, vždycky si nějak začít musí, takže jsme šli na dlouhou procházku, to jsem vám vlastně říkala, to mě chytla ta jízva a já jsem po té dlouhé procházce ještě cvičila večer doma, no a vlastně druhý den mě chytla ta jízva, nevím, jestli jsem vám přiznala, že jsem cvičila, protože vlastně půl roku po císaři nemůžete cvičit, a nebo ne, že nemůžete, neměli byste, je to na vaše riziko. Prosím vás, já nikoho nenavádím k tomu, aby prostě jste cvičili po císaři. Jo. Jsem si kleštičkama vyndala čočku z oka. Expert. Nikoho nenavádím, abyste prostě po císaři cvičili brzo, to vůbec ne, a já teďka asi nezvládnu mluvit. Ale já jsem se prostě fakt cítila úplně zle a špatně a nešlo mi to, co se týkalo jídla. Kromě toho teda, co se týká jídla, je to teda jako dost těžký pro mě, protože vodu a tak piju málo, ale jako to bych řekla, že docela jako jde poslední dobou. Ale co se týká sladkostí, tak pane bože, já mám na tom takovou závislost, že vůbec nevím, co s tím mám dělat. A já mám pocit, jak kdyby prostě něčeho měla úplně nedostatek, protože prostě já nevím.
prostě bych potřebovala furt jíst jenom sladký. A to je teda ta moje nejhorší stránka té věci ohledně hubnutí, ale teda k tomu cvičení zpátky. Takže ten první den byla procházka cvičení, manžel mi řekl, že to mám dělat stylem, že prostě jeden den budu cvičit, jeden den klid, jeden den cvičit a takhle furt dokola, prostě vždycky obden. No a takže jsem měla vlastně pak ten druhý den klid, ale kmitala jsem doma. Nasadila jsem si svoje hodinky a počítala jsem si kroky, které jsem teda zvládla. Musím říct, že jsem byla dost namotivovaná začít cvičit. Mimochodem celý den mě bolely úplně nohy, jak když si prostě namožíte jak to mám říct? No prostě, když máte namožené svaly. Takže mě úplně bolely nohy. A večer mi začalo bolet břicho, jakože i když tam máte namožený svaly, když posilujete břicho. Tak jsem si říkala, já nebudu chodit. A jako šlo to ten den. Takový jako normální, no, takže jsme byli ještě jako na procházce, počítala jsem si kroky, to jsem si splnila. Splnila jsem si vlastně to kolečko stání a jenom jsem nesplnila vlastně cvičení, protože ten den jsem necvičila, i když ono to na těch hodinkách jde vždycky trošku nějak jako ošulit, to už jsem si jako všimla, ale nechtěla jsem, takže jsem to prostě nesplnila, to kolečko, tady to cvičení a takže prostě jsem, nevím, co jsem to chtěla teďka říct, takže prostě jsem, já fakt nevím, co jsem chtěla říct, no ten druhý den jsem měla prostě takový necvičící a včera byl ten třetí den, kdy už jako byl další cvičící, řeknu vám, že to cvičení jsem měla v hlavě úplně celý den, protože jsem nemohla chodit. Jakože od rána jsem nemohla chodit. Bolely mě tak šíleným způsobem nohy, že to ten snad ještě nezažila. Úplně se mě podlamovaly. A celý den jsem přemýšlela nad tím, že to cvičení nedám. No. Celý den jsem to měla v hlavě, věděla jsem, že musím, pokud prostě se chci do toho nějak dát, tak jsem věděla, jako, že musím. Takže jsem to cvičení měla v hlavě prostě úplně celý den. A celý den jsem na tom prostě myslela, přemýšlela jsem nad tím a tak. A no a prostě pak jsem si šla nakonec ještě zaběhat. Odpoledne jsem si říkala, že třeba by mi tomu jako mohlo jako pomoct, že bych to třeba mohla jako trošku tomu pomoct prostě těm svalům, že by se to třeba trošku zlepšilo. Mimochodem bolelo mě i to břicho, já jsem se nemohla ani ohnout a samozřejmě jsem ještě přes den fungovala normálně doma, jo. To je prostě s dětma, uklízení a všechno. Takže a pak jsem si šla, vlastně přijel manžel docela brzo, takže já jsem šla s Katy ven, šla jsem si zaběhat, ona jela na kole, ne, že by to nějak šlo, ale tak jako něco jsem uběhla. No a večer prostě jsem si ještě dala cvičení. A to vám teda řeknu, to už mi nohy dávaly stávku, to už se mi podlamovaly u toho cvičení a vždycky jsem si říkala, ne, prostě to zvládneš. Takže jsem si dala 3 série cvičení a myslela jsem, že nebudu chodit, fakt jako večer jsem nemohla chodit, nemohla jsem se ohnout, klepaly se mi kolena, podlamovaly se mi nohy a říkám manželovi, jako jak dlouho to bude trvat, protože on dřív jako cvičil a vždycky mi jako v tomhle pomáhal, tak nějak má jako docela přehled, takže jsem říkala, jak dlouho to jako bude asi trvat a mi říkal, že zítra to bude dobrý a já mu říkám, jako jestli se nezbláznil, že dneska to určitě nebude jako zítra, že to určitě nebude dobrý, že prostě to bolí, strašně to bolí. On mi říká, že jako ráno to ještě budu cítit, ale pak už to bude dobrý. Já vám přísahám, já jsem se ráno zbudila a mě to nebolí už skoro vůbec. Je to takový prostě už normální, ale už si můžu normálně ohnout, normálně chodit, nepodlamujou se mi nohy a tak no, takže začátky jsou těžký, ale šlo to, takže překonala jsem to tak nějak a teďka prostě musím jenom vydržet, to je všechno. Tak jsem si to musela sundat z nabíječky, teďka musím prostě jenom vydržet a tak neříkám jako, nejsem úplně ještě OK. No tak to jsem přesně nechtěla. Ještě se mi třeba vstává hůř a tak, ale prostě je to strašná změna. Mimochodem nemám Katinku doma, je s babičkou, takže já mám samýka a jedeme k panu doktorovi, takže mu dám rychle najést, převleču ho a jedem.
hrajou tady zase ty písničky jeho. Takže prostě on spí jak dudek, bože můj, ho budu muset zase budit. Takže prostě teď to chce jenom vydržet, nic víc, no. Tak jako ty začátky, co si budeme, jsou úplně nejtěžší. A mám žízeň, musím se napít. Tak, my jsme doma, byli jsme u toho doktora se Samínem a dostal teda Bexero. Já jsem teda původně si myslela, že Katušce jsme dali 2 nepovinný očkování. Ale nakonec jsem teda paní doktorce řekla, nebo panu doktorovi, paní sestřičce, ať to udělají tak, jak jsme to měli u Katušky, protože tam jsem to tenkrát hodně rozebírala a řešila se sestřičkama, s doktorkama a tak. A Samíkovi jsem sice chtěla narvat všechno původně, když byl hodně nemocný a tak. A v nemocnici a víte co, jako strach, ale pak jsem si říkala, to asi taky není úplně dobrý, že jo, těm dětem narvat všechno, takže ty hltáš každý moje slovo, Samíne. Jsi takový můj věrný divák, víš? Věrný posluchač. Takže jsme se domluvili na Bexeru, který dostal dneska. Po Bexeru, pokud vím, bývají docela, jak to mám říct, no, agresivní reakce, nebo přijde horečka většinou a tak. Mám doma teda nakoupeno všechno už z minulého očkování, i ty chladivý náplasti a tak, zatím tam má tu jeho. Ale jinak venku se udělalo krásně, mimochodem. Ale jsou zvědavá, no. Doufám, že to projdeme bez nějaký šílený reakce. Zítra jsou čarodějnice, tak se půjdeme večer podívat, tak doufám, že nebude žádný problém, protože Katuška se na ně těší už tak měsíc, už o tom každý den mluví, těší se, až ho namaluju jako čarodějnicu, těší se, až se obleče a je tam prostě spoustu jakoby zábavy pro děti, je tam nějaký fotokoutek, nějaká stezka a takové věci, takže Katuška se strašně těší, tak já doufám, že budeme bez nějaké reakce, že to bude všechno v pohodě a vidíme Molly normálně v klidu jít. Ale jo, jako věřím, že to bude dobrý, nějak to přejdeme, když tak prostě horečku stlumíme lékama a u Katušky vím, že měla horečku a taky jsme jenom dali nějaký čipek nebo něco a srazila se horečka, jinak by to snad nemělo být nic úplně drastického, no doufám. No, takže tak. Takže byl na kontrole, má 6 kilo, prosím pěkně. 6 kilo. Katuška měla ve 4 měsících 5 kilo, 5100 gramů, pokud se nepletu. 5140 gramů a Samík má 6100 gramů ve 4 měsících. Úplně ve stejném měsíci jako Katuška měla o kilo míň. Takže si myslím, že to krásně dohnal chlapeček. A protože už by nás jako snědl, tak máme začít s příkrmama pomalinku. Takže to zkusíme už, víc. Protože pije mlíčko jako 6měsíční miminko. No. Takže to je takovej náš malý otesánek, krásně to dohnal, tak to pomalinku zkusíme. Když tak nepotřebuji jako nějaký rady, kdy se má začínat a to, já jsem to prostě diskutovala a celkově jako mám na to taky názor, svůj Katuška taky začala poměrně brzo a nic špatného se nedělo. U Katušky jsem vůbec nevěděla, jak se jedou příkrmy. To teď už to mám mnohem víc nastudovaný, že 3 dny musíte stejnou zeleninu, postupně zeleninu, pak přidávat maso, pak ovoce a tak dále. Takže i mimochodem už jsem se dívala na stránku, pojedu podle dětské příkrmy.cz, myslím, takže takový tip. No, takže tady ten Bobínek dostal očkování, teď se napapal, dal si mlíčko, byli jsme v obchodě ještě pro pár věcí, právě třeba i na ty příkrmy, protože chci převážně dělat doma. A uvidíme, jak bude papat, že? Ale já si myslím, že bude papat hezky, protože on už by snědl i maminku, i tatínka, že? A hlavně jeví strašně velký zájem o jídlo a mimochodem teda 4 měsíce má v neděli. Jeví velký zájem o jídlo a taky zažívání nemá problémy, to jsme se taky bavili, jako by díky bohu vůbec. Musím zaklepat, všechno v pořádku a nevím, to asi všechno. No a to mlíko, že pije docela dost, takže. A tady ho máme, Bobánka. Tady ho máme, Bobánka malýho. Divokýho, zase ruce do pusy, že? Tam nás zlobijou zuby dole, ale ještě nejsou venku. A už se to teda taky trvalo několik měsíců, tak doufám, že tak dlouho to trvat nebude. A jinak vám ukázat nemůžu, protože tady nádej, že se prokupává, ale můžu vám ukázat takhle
jsem mu to trošku tady má to očkování dostal do nožičky. Takovou krásnou náplast má. Že samý. No, tak už se můžeš zase odkopat. Už můžeš být zase nahatej. Už můžeš být zase nahatej. Jinak pan doktor ho kontroloval, všechno bylo v pořádku. On je trošičku takovej lenoušek, tak jsem měla strach co na bříšku. A musím říct, že byl strašně šikovnej, takže pan doktor říkal, že prostě vývoj je správnej, jenom je línej. Že samý. Vývoj je správnej, akorát jsi línej. No, tak teď se půjdu najíst já. Ještě nevím, co si dám teda. A nevím. Půjdeme uklízet. Je to prča? Je to prča? Je to sranda? Je to sranda? Je to sranda? Je to sranda? Ty se soustředíš na mobil, ty bambuline. Tak my dneska jdeme na čarodějnice, je teda sobota teprve, ale u nás teda tentokrát v sobotu 27. Nevím proč, ale tak nám to nevadí, protože vlastně v úterý jsou u mojí babičky zase ve vesnici normálně 30. Takže půjdeme vlastně letos na 2 čarodějnice, takže vlastně nám to jako vůbec nevadí. Kalhotky si dones ještě. Takže teď jdu namalovat kačí, protože na to se třepe, ta už o čarodějnicích mluví tam měsíc, každý den se mě ptá. Tak jdu teďka namalovat nějakého pavouka a tak, prostě vždycky, když je nějaký karneval nebo něco takového maluju, ona se to úplně užívá, vždycky se na to strašně těší. Tak jdu nějak dát dokupy a je 5 teda, tak doufám, že za hoďku nějak stihnu dát dohromady. Tak paní, co byste si přála, slečno? Jak byste chtěla namalovat? Co byste chtěla namalovat? Pavouka. Pavouka byste chtěla namalovat? Jo. A kam? Na tvářičku? A nebo to nějak vymyslíme? Vymyslíme. Podíváme se na nějaké fotky? Jo. Na internetu? Jo. A chceš trošku navlnit vlásky? Jo. Tak jo, tak to bude teda premiéra, ale zkusíme to nějak trošku navlnit. Tak, takhle máme výsledek. Tak co, jak jsi spokojená? Líbí se ti to? Jo. Jo. Tak a jdeme dát šaty. Mimochodem, ani nevím, kolik je hodin. Tak, ona tady má 2 šaty. Buď tady má tyto, které jsou z Teska na 7 až 8 let, protože tenkrát jsem je kupovala, když měla snad 2 čarodějnice. Když mi něco špinavý, ona je furt nosí doma. No, to jsem si nevšimla, to je jedno. No a jsou jako velký. Kačí, palec se oblíct! Ale vypadá jako takhle a zase tak velký nejsou. A nebo pak mám na její velikost a ty jsou tady. Ty jsou za mě teda jako osobně trošku hezčí, ale tak to je jedno. Jedny si vezme dneska, jedny si vezme v úterý, takže je ve výsledku úplně jedno, který si vybere. Katarinko, který budeš chtít čatky? No, který se líbí u tobě? Ty? Jo. Dobře, tak jo, tak pojď. Tak, my musíme prvně oblíct ponožky a tak, legíny, protože samozřejmě sice tam je jako jakž tak šteplo. Jakž tak šteplo tam je, ale není tam úplně. Pavouka. Hele, buď budeš mít pavouka, anebo budeš mít klobouk, tak si vyber. Pavouka. Chceš pavouka nebo klobouk? Pavouka. Pavouka, čelenku, anebo pak má klobouk, já vám to ukážu za chvilku. Jenom co obleču. No, to je spíš svetr. Pojď. Ne, tuhle. Ta žlutá by se k tomu moc nehodila. Já jsem teda nenašla nic lepšího než takovýhle svetr. Šedej. Pojď. Stoupni si. Ohni hlavičku. Tak. Au. Dobrý. Musíš v klidu, ty vždycky tak rychle do toho narveš ty ruce. Tak, je i trošku větší, teda koukám. Stoupni si, Beru, prosím tě, stoupni si. To je strašný tě oblikat, fakt, jako. No, takže čert, ne, čert. Takže takovouhle mikinu, no je teda nějaká velká, takový svetr.
Ale to je jedno, hlavně ať je teplo. A který teda šaty? To. Zůstává to, jo? Ten názor stejný. To se moc často nestává. Tak jo. No teda. Takže takhle vypadají ty šatky. A ukaž. Ukaž, že ti nasadím pavouka. Je to pabouk. Musíš si vybrat. To. Tak pojď, já ti to ukážu, jak vypadáš s kloboukem. Aha, tady se podívej, pojď dál. Tak, a tady se podívej. Takhle vypadáš s kloboukem. Jo? A takhle vypadáš s tou čelenkou. Tak co? Aby. Chceš čelenku? Jo. Vyřešeno. No. Pojď sem, kačí! Ten klobouk asi stejně radši vezmu sebou, protože známe svý lidi a nepotřebuju tam scénu, kvůli tomu jsme doma zapomněli klobouk. Hodila linky, ale musím teda říct jako nic moc teda jako. Úplně se necítím. No, celkově teda ten ksicht tlustý. No. To je strašný, to vám povím. Škoda, že to cvičení nejde vidět rychleji. Tak, košťátko jsem Katyně udělala z pomlásky, kterou jsem rozplezla. Tak na. Papi. Luky, musíš. Co ti říkala, že je to hodně? Lukáško, musíš okolo, půl. Kači, takhle. Nasedni na koště. A pojď takhle, pojď za mamkou. Pojď za mamkou. A pojedem znova. Tak, a tady to oběhni. A běž za babičkou. Dáme to ještě jednou. Ty zpátky. Šikovná Katuška, děkujeme. Vrátit košťátko. Spidey. Luky, jsi Spidey a pojď. A tady tudma tam? Ne, tam Ještě rovně, ještě rovně. Ještě kousek, pomalinku zvedej. Nespěchejte, no. Pomalinku, super. A ještě půjdeš na zpátek. Katuško, chceš pomoct? Ne. A ještě A zpátky, Kačí. pomaličku, máš čas. Pomale. Pomale, šikovná, Katuška šikovná. Tak, opatrně. No teda. Šiku. Ne na hlavu, tady uděj malá. Těsně na svačinu. Jde na fotbal ještě?
chce rychle pozbírat ty bombóny, že jo? My to s Lukáškem zvládneme. A pak přijdem za tebou.